Česká kasárna, malovaná. Maluju chlapci, sešavává. Chlapci sešavává, děvčata sešavává. Česká kasárna, písničku teď, kterou si poslechneme, tu napsal jeden zpěvák, kterého si vy pamatujete velmi dobře, když si zpívával s Gloriou. Černovlasý, vysoký, Roman Zavadil, výborný tenor, skvělý. My jsme kdysi spolu jezdívali ještě s Joškou Černým, to hrával na klarinet a zároveň jsme zpívali. A napsal několik písniček speciálně jakoby pro sebe, pro ten tenorový part, a měl to štěstí, že vedle něj samozřejmě působila Miluška Kurská a vzniklo několik písniček této autorské dvojice. A teď bude jedna z nich s takovým krásným názvem Chtěl bych se ti vzdát. Poděkovat, on se mi minulý rok nabídl, že říká, ty tam vždycky rozdáváš tu slivovicu těm kapelám, víš co, já ti ho na příští rok zajistím. A byl takový, že minulý týden přijel a doopravdy mi vezl 7 lahví slivovice, takže já mu strašně děkuji. A tu píseň jsem zařadil proto, protože on má rád jihočeský písničky, a to tak proto ta pejvodová směs. Kajku, pro tebe. Tak jo, Kájo, díky moc. A je to vaše. Jednou, dvakrát budu čekat, po třetí nechám tě stát. Jednou, dvakrát budu plakat, po třetí se budu smát. Já rád přizvěděl,
pryč, jsou ty chvíle, když jsem já bývala tak. Vám jsem políbala, jsem nevnitř tak rád, však pryč, jsou ty Součástí vždy každé výměny kapel bude losování jednoho z vás, kteří dostanete co? Nějaký CDčka, trička a slivovicu. No vidíte, trička, CDčka, slivovicu, ty číky už jsou vybraný a ta tránka, to už nemáme. Všechno to platí, Jara nahoře taky, skvěle, takže vítáme zde na pódiu v Moravských Budějovicích dechový orchestr Šarovec Hluku. A hned pustíme z hurta Honza Slabák a Kateřina. Kateřina.
tady, ano. Pojď, Petra Poláchová, Peťo. Peťa, ona má dneska takový netradiční kroj, lehký. Ale to vysvětlíme, že Peťo? Teď budeme zpívat, teď se nebudeme plašit. No a Štěpán Machala, to je taková stálice, ten má těch orchestrů aspoň 20. A je oblíbený zpěvák, který zahostuje, kde se dá. Vypadáš na pařvenku. My jak nejdeme s Michalem spolem hrát, s panem Kapojánkem. Ale vy spolu chodíte, nechodíte? Trošku. Fakt? No, my se kamarádíme. A... Kamarádíte se? Hm. No, tak to pak tak dopadá. Ne, zapomněla jsem je. Tak se omlouvám, ale udělám teda zároveň, když už o tom mluvíme, takovou malou reklamu. Kdybyste nás chtěli vidět obě dvě se Silvou, v Hlučském kroji, tak dojděte 5. července na festival do Hluku. Ne, já to musím. No, tak je to všechno vysvětlené, já musím tím, jak myslíte, tam se to stane. Tak jinak, je tady děvče, je s tím. Když jsem Jelka, jsem dějel se poběžde. Když jsem Jelka, jsem dějel. Kapela je z Velkých Bílovic a nebylo by od věcí, kdybychom se tedy zeptali, a to se ptám právě, kolik vás je z Velkých Bílovic? Jeden, dva. Tak to je dobrý průměr. Vy jste takový namíchaní, který za mnou, Andrej, ty máš něco na srdci. Já bych poradil, ono by bylo vhodné se zeptat, kolko jich je vůbec v Moravě. A až takhle daleko. Dobře, takže z Bílovic jsou dva. Nebo jeden, oni než se dohodnou, nic nám to tady v tom dělají trošku hokej. Jinak hokej vidí, prohráváme, prý mě říkali tam, ten tak pro zajímavosti, co třeba je to zajímá, tak je to tak, oni možná za chvíli vyrovnají. No tak kolik vás je z Moravy vůbec? Jeden, dva, tři. Oh, my God.
Nejnovějších písniček. No a vyhrali Brázdečku, tak to napsali kdysi společně Honza Slabák s Toníčkem Michnou, taky známým muzikantem a textařem, autorem mnoha, mnoha krásných písní, nejenom z dechovkového světa, ale i z cymbálky. To vím, že když si předával takovou složku krásných not a byl by rád, kdyby se to natočilo. Nevím, jestli někdo to dodneska natočil, teda jsme to určitě nebyli, ale Toníček Michna opravdu měl mnoho takovýchto krásných skladek připraveno. Protože teďka, já se vždycky obracím tady za tebou, protože předpokládám, že to tady nějak takhle řídíš, ale Juraj mě napověděl, že skočíme trošku ten seznam, co máte, abychom se nějak vešli do toho časového limitu a vybral písničku Zvony bijou od Petra Sudeniče. Thank you.
Dostanete, tentokrát to nebude pan kapelník, dostanete tu slivovičku slíbenou, ale vidím, že to trošku ve štábu vázne.
Ty se hlásíš, ty seš... Najednou se hlásí všichni. Takže pojďme, kytičku dostanou děvčátka, pojď Miri. Děvčata, kytka je pro vás připravena. Tady Andrej přebírá slivovičku. Kapelník to není, ale tady je zástupce. A tady jsou... Mamka předá. Kytičku Soni a Lucce. Tak děkujeme, díky mnohokrát. No vyháňám vás, to víš, jo? Nerad, ale vyháňám, protože zase naženeme další, budeme vyháňat a naháňat. A je to festival dechových hudeb, no je to festival Miroslava Kratochvíla, nejenom dechových hudeb. A Baťkovi jsou moje srdeční záležitost, mám je strašně moc rád a cymbálová muzika, já prostě, já to nebudu popsat, kámo, to mám říct. Já ti zkusím pomoct, ono to je trošičku takové, to je symbioza, ta dechovka cymbalová muzika v jistém smyslu žijí v symbioze, že jo? Dechová muzika díky Honzovi Slabákovi a dalším převzala ty písničky od těch, prostě dá se říct, od toho cymbálu, upravila je pro dechovku a v mnohem smyslu, i když někteří ti folkloristé prostě se s tím nemohou nějak srovnat, ale ruku na srdce, nebýt Honzy Slabáka, tak by v podstatě v celé republice a v cizině vůbec některé ty písničky, které vlastně vznikly pro cymbalovou muziku a dejme tomu pro nějaké takovéto komornější zpívání, vůbec by neznali. Absolutně. A najednou ejhle se to všechno posunulo a teď, když už prostě po těch letech člověk to slyší v podání, že proč je třeba Břeclavský kasárně a ta Regrucká, to se zpívá taky cymbálkou natáhlo. Jo, to jsou věci, které potom byly upraveny různě do té podoby a právě proto je taková ta hezká symbioza. Na druhou stranu, že jo, dechovka ta má takový ten větší švung, ta prostě, tam ta barva je trošičku jiná, u cymbalové muziky je to zase niternější, takové to, jak se, dá se říct, ta emoce je taková naladěná spíše na tu něhu a takovou skrytou touhu, tak v tom se to trošičku liší a proto asi, protože vypadáš na takového něžného a toužebně očekávaného chlapce, tak proto asi tě ta cymbalová muzika taky bere. Takže to byl pedagog Karel Hegner. Děkuju, Kaj, moc. Líp vysvětlit by to asi nikdo neuměl, ale tak. O toho tady máme Káje. Tady už to je utržené, takže vylosuj tam prosím tě něco. Hrávni tam, nesmíš se dívat, zanov tam. Tak dobře, to počkej, toto nemůžeme vyhazovat, to bys vyřadil půlku tady osazenstva. Řekni paní mi vyhazují, že nemá bochánek. Nemám bobánek. Losuješ úplně poprvní v životě, že? No tak vidíš, to se všechno učí. Tak a podíváme se, jaký číslo. Umíš čísla? Ne. Neumíš? Trošku umíš? Tak pojď, přelouskáme to spolu, kos, pak si vylosoval. První číslo je co? Nula. Výborně, druhý? Devět. Skvěle, třetí? Tři. Úžasný. A poslední? Sedm. Což znamená, že se jedná o číslo 937. Ano. Pojď nám taky vybrat. Už vypadáš vážnější. Tebe už se na čísla, jestli už ptát nebudu, že to už vidím, že jasný. Přečti to. 1078. 1078. Už se nám to tady vrtí. 1078, vyberte si, co se vám líbí, tričko nebo CDčko, nebo oboje. Ty by bylo rád mější, jo? Petíček Ištvánek, to je prostě fenomén, který vychoval obrovskou spoustu mladých muzikantů a možná tady v těch Legrutech taky někdo objevil, nevím, Pepi. Ne, ale máš obrovskou zásluhu na spoustě mladých muzikantů, který jsi vychoval, takže vítání jasně. Vítání, bude to přímo z muzikantského srdce, z muzikantského světa. Když tak podržte mě, prosím vás, ten košiček, děkuju. 0,198. Nikdo si nemůže stěžovat, že by to řvalo nebo bylo potichu. To si myslím, že to fakt sedí. A mají sebou mnoho nosičů, protože je to jeden z hlavních vydavatelů dechových muzik, cymbálových, dokonce i vážnou muziku vydávají. Už jsem vás tak obtěžoval. Vylosujte vaši sousedku. 1241.
si přidržet. 12.41. CDčko, tak mám ještě tričko. Když jste vyhrál, tak vylosujte. Nebo to byl váš los a vám za tu cenu? Jo, je to v rodině? No, jenom aby vám to pak dal. Se taky stane, že mama vyhraje a tata z toho nic nemá. Tak zaostřím. 0209. Téměř, Lukáš. Výborně, a kde jsi byl? Pod stanem? Pivo? Co dám? Co dáš? Dneska už to bude, no, no, to je jasný. Pivo z Bělovička, že? Ne, pivo, jo? Ne, ne, máme to. Je to opět čtyřčíslí, začíná 1159. To je bulharka. 1159. Je to ono, jste si nejistý, že? Je to ono. Jaký máte číslo? No nemyslím tady to, ta jako velikost. Nevíte, ukažte L-ko, no to bude dobrý. To bude tak pokupíka hezky. Rudý poleze ven, no ale dobrý. Jo, jo, děkujeme, vidíte.